Takže čusty lidičky, zdraví vás Semík a jsme u nového videa, jak zacházet s Mobizenem. Takže se na to rovnou pustíme. Máme tady, takhle si stáhneme Mobizen. Normálně na obchod play. Je to tato aplikace, začíná se jenom Mobizen. Normálně napíšete Mobizen. A vyjede vám tato Mobizen screen recorder. Mám tu trošku rušno. No, každopádně je to tato aplikace, dáte otevřít, vyskočí vám taková bublinka, to je tady to, jestli vidíte. No, já jsem teďka zhodil, to je jedno. Tady si nastavíte, jaký máte prostě to rozlišení, kraviny, které můžete nastavit. Každopádně tady v tom jsem se jako moc nehrabal. A no, to je jedno.